Mezi školy a školky, které město Rožnov nechalo tepelně zaizolovat, se nejnověji zařadila i mateřská škola na ulici 1. máje 864, respektive její část, a to ta, která vyhověla podmínkám přidělení dotace. K součástí této rekonstrukce, tak jako na jiných školách a školkách, které postupně děláme v Rožnově, a také zateplení fasády plus jejího sokolu a kompletní provedení izolace ve střechách, tak aby z vrchu to zateplení bylo dostačující a bylo dosaženo té potřebné úspory tepla. Ta by měla v průběhu následujících 5 let dosáhnout výše 750 tisíc korun. Dotaci na zateplení získalo město z operačního programu Životní prostředí. Tato dotace byla vyšší 900 tisíc korun zaokrouhleně, no a ty celkové náklady na tu akci jsou 1 800 000. Práce, které probíhají za plného provozu školky, už brzy skončí. Tady jsme začali dělat minulý měsíc, stavba měla být dokončena v tomto týdnu, takže jak sami vidíte, finále se blíží a velice brzo už tady budeme hotovi, takže budeme mít další školku kompletně hotovou.